Takže čauky lidičky, vítejte u mého natáčení. Dnes tady máme pravdu nebo úkol. Úkoly a pravdy jste mi psali hodně do chatu, na Facebooku, na Instagram a na různé takové ty stránky. Takže jich mám celkem dost, takže by to mělo stačit. U druhého videa už mám 115 hlídnutí, takže děkuju, hrozně si to vážím. No a jo, ještě budu to mít takhle v notýsku, ty pravdy nebo úkoly, přepsala jsem si to, protože opět natáčím na telefon, což znamená prostě, že, no víte, že prostě ještě nemám kameru a notebook, ale teďka už jsem si to objednávala, takže příští video už určitě bude na kameře a dobře sestřihaný. Takže nezbývá nic jiného, než začít. Pravda. Jaký je tvůj sen? Tak můj sen je setkat se s Falenkou. Úkol, zaspívej něco od Karla Gotta. Tak, když muž se ženou snídá, no asi tak. Pravda, tvůj oblíbený film. Tak můj oblíbený film je třeba Moc do země Terabitia, to je krásný film, ale úplně top film je Jmenuji se Kán. Prostě to je u mě topka a na to se koukněte, prostě jenom Jmenuji se Kán. Úkol, řekni 3krát za sebou pudl, prdl, pudr. Pudl, prdl, pudl, pudl, prdl, bl. Tak to asi nedám, to bychom tu byli do zítra. Jdeme k dalšímu. Pravda, jaký je tvůj oblíbený český fotbalový tým? Tak můj oblíbený český fotbalový tým je Viktorie Plzeň. Je to tím, že v Plzni bydlím, takže prostě Viktorka Plzeň. Úkol, udělej 10 dřepů. Dobře, udělám 10 dřepů. Jdu dál. Musíte mi věřit, že je fakt udělám, protože prostě to nejde vidět, takže mi musíte věřit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vážně jsem je udělala, jo, takže mi musíte věřit. Pravda, jaký je tvůj oblíbený youtuber? Tak to už jsem říkala v prvním videu, je to Falenka. Pravda, proč jsi začala natáčet? Já? Dokopala mě tak trochu k tomu Falenka, protože jejíma videama prostě se mi to začalo líbit, tak jsem začala natáčet. Jako každý z nás si myslím. Úkol, sundej si mikinu nebo co budeš mít na sobě a zase si ji obleč. Tak tenhle ten úkol moc nechápu, ale proč ne? Mikina, sundaná a zase oblečená. Tak, pravda, maluješ se? Tak já se maluju, ale jenom občas, většinou je to jenom tuška na oči a make-up, ale to je fakt jenom občas, takže moc ne. Pravda, seš zadaná? Tak já zadaná jsem, mám přítele a jsem šťastně zadaná. Úkol, zatancuj zumbu. Tak to tady tancovat nebudu, protože to asi neuvidíte, takže v příštím videu ji určitě zatancuju, až budu mít kameru a stativ, takže tu jako na tu nezapomenu, prostě ji zatancuju aspoň kousek. Takže děkuji za shlédnutí, jsem ráda, že jste se podívali na toto video. Když se vám bude líbit, můžete zanechat like, každý like se cení, každý shlédnutí taky. No a já budu končit. Takže čauky mňauky, mějte se krásně.